Fotbal Praha, podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Vladimír Šmicer, to všichni známe, ale přesto neví tolik lidé, že jsou že jste i v pražském přeboru, protože tým do nich chabere nováček a vy jste jeho předsedou. Tak vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Na rovinu. Váš nejlepší zápas v životě, na který vždycky rád vzpomínáte? Je, no, nejlepší zápas... Uh, no já asi dám v finále Champions League, protože uh, v tom zápase jsem dal gól podal jsem i penaltu, vyhráli jsme Ligu mistrů. Musím říct to. Navíc vlastně s kýmkoliv se potkám, nebo lidi, kteří se mě potkají, tak se ptají na tohleto. A, a možná jsem hrál i lepší, ale, ale tou důležitostí a vůbec se mi to přineslo v životě a, a, jak je to měl vliv na můj život, tak to byl vlastně ten nejdůležitější zápas a, a mě v dobře, takže musím říct zápas čempionských k finále. Když se vrátíme třeba več, večer před ten zápas, tak jste si asi nějak přestoval, jak to bude vypadat, tak už jste snil, že by to mohlo být takovýhle, nebo to ještě bylo na očekávání? Tak samozřejmě jsem si přál, aby, aby jsme vyhráli a abych zvednul na hlavu ten pohár, protože do té doby se to vlastně žádnému Čechovi nepovedlo a my jsme věděli, já jsem viděl, že, s Milanem Barošem, že můžeme být první, tak to byla taková naše motivace. Ne spíš jako, že to budeme my, ale že to konečně někdo jako z nich všech vyhraje. A, a tak jsme si říkali, jak, jaký jak by mu byl scénář a já jsem si říkal, já jsem plus, plus minus na 92% věděl, že nepůvod od začátku. U Milana jsme si nebyli jistí, jestli pojevo nebo cise, to bylo 50 na 50. Nakonec Milan nastoupil, já ne. Ale říkal jsem si, no doufám, že se aspoň na chvíli dostanu na hřiště. Já jsem si chtěl aspoň prostě chvíli zahrát, protože jsem viděl, že to bude můj poslední zápas za Liverpool. Takže jsem si přál, abych se na, na, hřiště dostal. Ale nečekal jsem, že to bude ve 20. minutě, tak to jsem nečekal nakonec. Jaká byla ta atmosféra na té střídačce? Jeden gol, druhý gol, třetí gol, jak, jaký to bylo? <laughs> no takhle, tak když jsme dostali ten první, tak jsem byl ještě na střídačce, ale potom, když jsme dostali ten druhý a třetí, tak už jsem byl na hřišti. A jsem si říkal, no, tak to jsem tomu moc nepomohl, že vlastně Harry dolů za 101 tak jsem šel na hřiště a nebylo to taktický, že to bylo hrát jako post za post, to znamená, že ale potom, když, potom, když jsme dostali druhý a třetí gol, tak jsem říkal, ježiši A tak to ještě zase řeknu, že ještě trenér se na vystřídal, jo? nebo že, že, tam dal mě. A, a takže ty, ty, tedy úplně v tom poločase nebyly nejlepší. Já si se na to hodně lidí, ale v té kabině, teda jaký to bylo v té kabině, co jste tam řešili, do jaký míry trenér a třeba i vyhráči mezi sebou? Tak v začátku tam bylo úplný ticho, snad dvě, tři minuty, čtyři minuty, vůbec prostě hrozně dlouho, to, ta minuta potom běží hrozně dlouho, tak bylo fakt jako dlouho bylo ticho, ale potom přišel trenér a byl docela hodně pozitivní, jako neřval, byl jako říkal, ale ty kluci teď už si s nimi uděláme, je to 3-0, prodáváme musíme teda samozřejmě něco změnit, takže změníme rozestavení, vystřídáme jako Jimmy Traore, pojede dolů, pojede tam Diddy a rozměnil teda hráče, rozestavení, no a řekl, helejte, my měníme plán, my máme mám plán B, a C Milan určitě půjdou hrát stejně, protože ty nemají důvod něco měnit, takže my to změníme a doufáme, že to na ně bude platit. No a ono to platilo, takže ten trenér tam udělal jako obrovský kus práce a myslím, že v podstatě dá se říct, že tam se to finále možná to rozhodlo v tom počase. No. Hmm, samozřejmě se hodně říká, jak fanouci zpívali a tak dále, ten nástup na hřiště. Cítil se to hned, jako že to bude jiný, nebo to bylo spíš tím golem na 3-2? Ne, to, to spíš, spíš až jsme, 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 když jsme šli na ven, tak jsme si říkali, pojďme dát aspoň jeden gol, ať to není úplně ostuda, já jsem říkal, jestli dostaneme další dva, bude to pět tak nás jako rozneslo a vlastně celý ten náš, ten naše cesta do finále by byla zapomenuta, ne? jsme v těžký soupeře, a Chelsea, Juventus, jo, to, to, bylo, to, byly velký týmy a, a tak jsme říkali, musíme dát aspoň ten gol, bylo příjemné, jsme vyšli ven, že ty fandové prostě nám začali zpívat naše jako chorály a, a, bylo vidět, že nás podporujou a tak jsme říkali, pojďte dáme ten gol, no a když jsme dali jeden, tak jsme říkali, jo, dobrý, no ale potom, když jsem za dvě minuty dal druhý, tak jsme si najednou řekli, tj, my, my, to ještě fakt jako můžeme s něco udělat. No a během šesti, během minut tři góly, eh, to bylo, to bylo neskutečné když půjdeme teda na, na tu opačnou stranu, ten nejhorší zápas, na který byste nejradši zapomněli, možná jste už zapomněla, dneska si vzpomenete. No, nejhorší zápas, co jsme snad, jako, co si pamatuju, tak byla odveta baráž na mistrovství světa uh, v roce Belgii. 2001 z Belgii. Uh, to byl hrozný, hrozný. Vůbec se ta kvalifikace nebyla dobrá a a to baráží jsme to spackali. Nabýl, na zápas, jsme to spackali úplně. Prohráli jsme 1-0 v Belgii, kde jsme vlastně hráli od nějaký 35. vylučení v deseti, té Řepa dostal kartu červenou, Ale tak jsme uhráli ještě 1-0 a jsme prohráli, což ještě nebyl tak hrozný výsek. To se dalo otočit a Belgie neměla zase tak dobrý tým a my jsme měli jako na papíře dobrý hráče, ale bohužel jsme se nepotkali vůbec s formou a a tak tu kvalifikaci, jak jsme rozhráli blbě, jak jsme ji blbě skončili a, a, ten zápas byl úplně spackaný, myslím, že jsme dostali zase dvě červený, ke konci ještě gól, přitom fakt opravdu se to dalo otočit, To se to otočit, ale to byl, to byl nejhorší, jeden z nejhorších zážitků ve fotbale, protože jsem seděl úplně jakože jako že jsme prostě si to skazili sami, že jsme vlastně tou svojí nedůsledností pod svou tu kvalifikaci jsme si o to říkali a v té baráži jsme dostali, co jsme si zasloužili. To znamená mizerný výkon a, a nepostup na mistrovství světa. Ale viděl jsem, že to byla čistě naše chyba. Že jsme si všichni moc mysleli, že jsme moc dobrý fotbalisti a že to půjde samo a ono to prostě samo nejde. tam se nemluvilo z médií, myslím, že by tam byl nějaký protest. No, ne? A tam se sešlo všechno, že jsme byli pod kritikou nebo něco se nám stalo, že jsme s nima nemluvili. A, a, některý, se a některý, vním, některý, vním. Některý, některý kluci chtěli mluvit, zase, jenže zase nemohli jsme se to rozděleně, takže se to prostě dalo, že OK, tak když nikdo, tak nikdo, což jako musí být, jo, nedá se aby 4-5, to by se to hodilo na ty lidi, co nechtěl tak se jako jsme se postavili za sebe jako tým, ale, ale bylo to takový na sílu prostě všechno, bylo to na sílu, byli jsme podrážděný, nervózní, protože všichni věděli, i, i, myslím, že to necítím tak jenom já, ale všichni cítili, že, jsme, že, že nemá formu, že nejsme ve formě. Jo? a, a, a prostě možná i o to prostě potom na tu kritiku reaguješ jinak a reagovali jsme na to prostě špatně, a, ale už jsme se vezli, už jsme se vezli na takový blbý náladě a ještě jsem pořád doufal, že to třeba dá zachránit, ale prostě myslím, že jsme dostali to, co jsme si zasloužili, to znamená, nikam jsme jeli, zůstali jsme doma, ale zase se nám to otevřelo oči do té další, mm. uh, do další části nebo do těch dalších let, potom vlastně přišel Karel Brickner a myslím, že každý hráč začal k tomu přistupovat úplně jinak a že začali jsme jako my hráči od sebe a, a podpořený tím, že, že Karel Brickner byl, byl výborný strateg a coach, který hodně zkušeností, tak, tak jsme to dali dohromady zase naopak tým, který byl zase jeden z nejlepších, co, za který jsem hrál, jako nemyslím jenom jako reprezentační kariéru, ale i jako klubovou, myslím, že takový tým silný Opravdu, co jsme měli pod Karlem Bricknerem, tak to bylo opravdu jedinečné a, a bylo radost si v něm, v něm hrát. Jako. Další otázka je směřovaná ke stadionům nebo ke hřištím, kde se vám hrálo úplně nejlíp. Třeba jedno hřiště, jeden z těch, kde se úplně nejlíp, kde se vždycky rád nastupoval, ať to byl tým, kde jste hrál, nebo kde jste hmm. třeba jako soupeř. Hmm. No, tak asi, asi musím říct, já, no mám samozřejmě dobré vzpomínky, je to, bude to z ní hrozně, ale na, na strhov, protože jsem tam era první zápas a vlastně můj první sonu a na to, to se tak člověku zalije do hlavy, navíc jsme tam potom. Po návratu do Snávě jsme tam vyhráli i jako postup do Champions League, historický. Takže to asi, budou na to lidi koukat úplně zvláštně, že jsem hrál na daleko lepších stadionech. Ale prostě Strahov mám za jako že jsem na něm docela rád hrál, jsem jako tam nehrál už špatně. A Fedenu, samozřejmě, potom na tom novém stadionu už jsem byl vlastně jsem tam odehrál jenom jeden rok a, to jsem vlastně odehrál jenom půlku sony, už jsem byl zraněný a, a mrzí mě to hrozně, protože teď, když vím, jaká tam panuje atmosféra tribuna sever, tak to bylo, když jsem třeba začínal, tak to si myslím, že to by úplně jako, to z člověka dostane úplně nejvíc, tak to mi mrzí, že že takovouhle, podporu a fanoušky jsme neměli v době, kdy jsem ve Slávi jako začínal, tak to je škoda ale z těch zahraničních měl jsem samozřejmě rád Anfield, byl bez bez, kvělej, ne, jako bez debat, ale i v Lensu. Ty domácí, ty domácí ten Lens, Lens taky, se jsem zrovna jsem rád, před pár dní jsem hrál jednu exhibici a, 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 když jsem tam teďko hrál, bylo tam 30 tisíc diváků a, a, my jsme tam udělali titul, tak to byly taky vzpomínky krásný a, a člověk sám cítí prostě jako doma, takže ty takže jako Fedenu nebo na Strahově plus Lens a, a Anfield byly místa, kam se, kam, kdyby, když můžu, tak se strašně rád vrátím a vracím a ještě, když to jde, tak hraju. V Bordeaux jsem hrál na, na starým stadium, teď už mají taky novej, ale tak tam jsem byl vlastně jenom, jsem hrál jenom rok, potom rok jsem byl zraněný, takže tam ten můj vztah k tomu nebyl, hmm. nebyl, tak velký. Když teda jsem to opačný, kde hmm. hrozně rád te nastupu, jste nastupoval, kde to prostě jste věděl, tady ten výkon nemůžu podat dobrý, prostě tady se ah. necítím dobře. No, nepříjemný to bylo na Evertonu, nepříjemný to bylo na Evertonu, jako starší stadion, kde jsem pak. Tak a, ustavěj, no. a teď už staví boomy nové, ale na tom starším oni vždycky věděli, že na nás, nás nepředou fyz, jako v technicky nebo prostě v fotbalovosti, takže nás chtěli vždycky jako fyzicky předat, rozkopat a tam jsem se vždycky moc jako netěšil, tam to nebylo moc příjemný a, a a nevím proč, ne, jako potom byly pár takových stranů, kde jsme nikdy neudělali výsledek, jako třeba na Chelsea se nám nedařilo, tak potom člověk, když ví, že vždycky tam jak prohraje, tak, tak se tam jde Třeba ten Everton, jako měl jste pak v hlavě, že se třeba jako může člověk uhnout ze souboje nebo něco, v té Anglii to asi nejde, ale jako zároveň víte, že jako po vás půjdou. Tak... No, spíš jako člověk byl ještě opravdu si dává víc pozor, do jakých situací mají a nemají. Ne, ne jako když si říct s když kdy si radši. O tom bylo neříct, protože to prostě smrdilo, že do, do vás někdo zajede, ale taky ty souboje, když je to 50 na 50 a je to derby zápas a vy tam nepůjdete, tak vás ty vaši fanoušci sežerou. To prostě, protože oni, oni chtějí, aby ten souboj 50 na 50 jste vyhrál vy, nebo aspoň hmm. a, a, abyste ho podstoupil A když se mu vyhnete, tak to, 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 to by nebylo dobrý. Takže to jsem poznal během toho prvního půl roku, co jsem byl v Anglii, tak. To prostě i jsem byl zvyklý třeba si občas něco jako přifilmovat, ať už z České ligy, nebo potom z francouzský, ale to ty fanoušci toho Liverpoolu prostě neradi vidět. U nás, u nás když někdo nějaký domácí hráč něco nafilmuje, na tak vlastně jsou fanoušci tady rádi zatleskají tomu, nebo prostě eh, fangli vás vypískali za to. V domácí fanoušci okay. prostě nechtěli, abyste padnul. Nechtěli, takže ta mentalita je tam úplně jiná, proto v té Anglii e, prostě ten fotbal má takovou jinou kulturu a, a ty vlastně ty fanoušci se snaží i ty hráče vychovat některý, takže e, Samozřejmě se stane, že někdo na filmu je v Anglii něco, ale, ale ty, ty fanoušci to nemají rádi, vůbec to nemají rádi. Přinášíte tohle třeba do haber, že stojíte za klandrem a pak tomu hráči řeknete, hele bokem, ty tohle nedělej. Tak snažím se snažím se na to působit, ale každý ten hráč je, je, je něco v sobě, má v té ale snažím se jim říkat, aby, aby respektovali svou aby opravdu nedělali nějaké zákařní fauly a, a, a to, to f, f, simulování. No tak někdy se to stane, že z každého týmu někdo něco zkusí, ale tak myslím si, že to není už v takový míře, jako, jako to bývávalo. Myslím, že se to taky mění. Že i, i jak my první ligu, protože je tam ten VAR a ty videa, Asi. prostě už je to všechno strašně moc vidět ze našich dob. Prostě byla jedna kamera na hlavní tribuně a ta to snímala a to se dalo daleko líp obejít. Teď vlastně opravdu ty fandové to vidí z tolika záběrů, že i ty hráči si to už uvědomují. I někomu něco udělat, prostě si můžete být jistý, že jdete ven, takže ty hráči už musí mít daleko větší sebedisciplínu, aby, aby se udrželi, aby ty věci nedělali, ale. Víme, že jsou zápasy, kdy se třeba neudržíte a, a někdo se ožený, ještě padají červení karty za oplácení, ale mm -hmm. myslím, že už je to daleko mý nebo že těch zákroků, dřív byly skrytý zákroky, tolik rán, kolikrát jsem dostal, prostě mm -hmm. eh, ani se nedělo, bylo strašně moc, protože to prostě nebylo vidět, rozhodčí to nemohl vidět, jo, a, ale teď už je všechno vidět. Když na téma trenér, ten, matrénér, ten mm -hmm. nejlepší nebo nejoblíbenější pro vás, po kterým se vždycky strašně rád hrál. Tak já jsem měl oblíbenýho trenéra Daniela Leclerca. To byl ten trenér, který s jsme udělali v Lencu titul. A byl můj nejoblíbenější, protože bez něj jsem neměl tu základní cestu představit. <laughs> <laughs> Takže vždycky, když víte, ví, ví, že ten, ten trenér na vás staví nebo že vás má rád, tak, tak je to důležité, nebo tak je to, tak máte úplně jinou, jinou, jiný sebevědomí, nebo líp se vám hraje, no, jste klidnější, nemusíte se bát, že něco zkazíte, protože jste věděli, že, jo, že mě podrží. Uh, měl jsem rád uh, duo Cipro Pešice, protože to byl takový hodný policajt, zlej policajt, měli to dobře rozdělený, byla, byla, byla s nima sranda. A um, já jsem neměl problémy s trenérama, uh, ale tyhle, ty, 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 ty jména jsem, jsem říct, musel říct samozřejmě u Nároďáku jako byl, bylo skvělý pozorovat při práci Karla Bricknera, když uh, když nám prostě vysvětloval určitý věci, uh, jak si to představuje a, prostě nás učil i, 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 na to, že to byl reprezentační trenér, tak prostě za, za, ty tři, čtyři dny, co jsme byli na srazu, nám uměl říct, jak, to, jak, tam, se to představuje tu hru a uměl to do nás dostat, což je opravdu hrozně těžký. Většinou ty trenéři mají nějakou třeba představu, ale než to ty hráči pochopí, tak to někdy trvá třeba díl. U toho Karla Bricknera nám to šlo nějak podivhodně, nějak rychle, ale asi to bylo i tou kvalitou těch hráčů, že jsme tam všichni byli, si myslím, docela šikovní a vnímavý na to, co pro nás chtěl. Když teda půjdu na ten opačný e, extrém, když jste říkal, že s nerad a problémy, tak e, trenéra, po kterým jste prostě nerad nastupoval, nebo už byste ho nechtěl zažít? A tak e, neřekl bych, že nerad nastupoval, nebo nechtěl bych ho zažít, ale vím, že nám to nefungovalo moc v kabině Slávy, když tam byl Indra Dejmal, mhm. tak, e, tak to bylo takový, že, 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 vlastně to bylo takový vysvobození, když potom vlastně, vlastně odešel a, a, a tam to prostě nefungovalo mezi námi a kabinou, neříkám mezi mnou a jim, Asi. tam to nebyl zase takový jako si myslím problém, ale protože já jsem v té době se vracel po zranění, já byl zraněný, nebyl, já měl problémy s kolenem, ale celkově jsem cítil, že ta atmosféra v toho týmu, že ten tým ho tolik jako, jako nebral a v zahraničí třeba Slavo ten nasloupil po, když já jsem přišel do, do Lencu, tak on nastoupil vlastně taky, byl nový trenér, po úspěšném trenérovi, který odešel právě do Anglie s Žerádem Hulierem do e, Patrice Berg, odešel s Žerádem Hulierem do Liverpoolu, tak e, Slavo Muslim přišel místo něj a během vlastně 6-7 měsíců skončil, neměli jsme výsledky a měli jsme takové divný cvičení, tréninky, dali jsme třeba 11 na 5 a takové věci prostě. Jak, nás <laughs> to tam přesto, ty kluky vůbec, ten, ten, ten styl té práce byl úplně jiný než pod, tě, pod tím Patricem Barkem a ten tým no, to vůbec nevzal. To, taky, to vůbec to nevzal a bylo vidět, bylo jenom otázka času, v určitou dobu jsem věděl, že to je jenom otázka času, kdy, kdy ten trenér bude muset odejít a, tak, takže neři, neříkám, že byli moje ne, neoblíbený, ale, ale prostě ty, to si, měli se stane, že se to nesedne mezi těm trenérem a, a, a tím týmem, a tady to byly zrovna ty případy, takže Indra Daymala, ten slavomus, nebylo to takový, že jsme si neseli. No. Nejlepší hráč, se kterým jste kdy hrál v jednom týmu? No tak hrál jsem s dvěma klukama, co co vyhráli zlatý míč, jo? byl to Pavel Nedvěd a, a Michael Owen. Tak to, když, když nějaký hráč získá zlatý míč, tak to je jenom, to je oceň, to je prostě už jenom to, ví, jakou kvalitu ty, ty hráči museli mít. Samozřejmě můj nejoblíbenější byl Patrick Berger, protože jsem s ním začínal ve Slávi, táhli jsme to spolu v reprezentaci a, a, potom ještě v Liverpoolu a nakonec vlastně v Chabrech. Takže <laughs> s Patrikem jsem se mohl hrát slepu, Já jsem hrál vždycky trošičku někdy vejš než, než Patrik, takže on mi, on mi, na pár gólů nahrál nebo věděl, věděli, kombinovali jsme spolu a i na trénincích prostě to byla pohoda si s ním zahrát. No, a, a ještě v tom světovém měřítku, určitě hráč, který měl obrovský vliv na tým, byl Steven Gerrard. Když jsem byl v Liverpoolu, tak prostě byl obrovský rozdíl, jestli hrál on nebo ne, a uměl prostě přirozenou takovou, měl takový v sobě a, a vyhrával nám zápasy. S ním jsme byli opravdu třeba o 30% silnější. To byl obrovský rozdíl, jestli Steven Gerrard hrál nebo nehrál když byl v té své formě, tak byl top top hráč. Zmínil jste Patrika Bergera, jeho syn vlastně teď je členem Čavky, takže jsou soupeře vlastně v přeboru. Bohužel teda je zraněný stejně jako váš syn, tak dočkáme se třeba toho souboje. Do, bylo by to skvělý, bylo by to skvělý, protože oba hrajou, oba hrajou záloze a, a bylo by to vtipný je, je vidět hrát proti sobě. Možná bych byl ještě úplně radši, kdyby hráli spolu, a proč to není? Proč není u vás? Já nevím, já myslím, co jsem tak se nějak, nějak slyšel, takže v Čavce měl nějaký své kamarády, myslím. takže šel, šel za kamarády. On vlastně v, v kabrech nikdy, mladý Patrik, nebyl, že nikdy nehrál, i přestože že tam vlastně hrál táta vlastně, ale on vždycky byl někde jinde, takže nevím, třeba na to někdy dojde, protože ještě vlastně jsou věkovi, že by se to mohlo podařit. A bylo by vtipný, kdyby byla záloha jako Berger Schmisser, jako akorát, že mlad, Sní otázka z té sekce na rovinu. Říkal jste ty nejlepší spoluhráče a teď nechci říkat toho nejhoršího, mm -hmm. to určitě ne, ale nějaký spoluhráče, který jste si řekl na tréninku, hele, ten do toho neumí, kopnout, ale pak v tom zápase prostě vždycky odezdal něco navíc, byl něčím specifický, že jste prostě s ním hrál rád. No tak... Euh... <laughs> Většinou jsou to takový jako kluci jako, jako obránci, který, který, na těch trencích třeba ani jak se jim nechtělo, nebo byli takový línější, ale potom v těch zápasech odezdávali všechno a byli nepříjemní. Byl to třeba Martin Pěnička ve Slávi, tak ten na tom tréninku pěň a ten vždycky, jo, ne, no ale potom přišel zápas a jezdil jako pila. Jamie Carragher v Liverpoolu, neříkám, že by i na ten byl jiný, to ne, ale žádný velký fotbalista, jako řekl bych, aby dribloval hráč nebo to, no ale byl skvělý obránce, prostě byl to skvělý obránce a těžko se přes něj dostávalo, vždycky minimálně zase 4 5 pětkrát vykopný z brankový čáry, protože tam prostě byl. Takže to jsem dal příklad. Tomáš Hunal, tak třeba ze Slávy, taky se mu nechtělo, ale hrát na něj potom potom na tenicích někdy jo, někdy ne, ale při zápase potom hrát na něj to bylo nepříjemné. <laughs> Zpátky do přípravky. Jaká je vaše úplně první fotbalová vzpomínka? Hmm. No tak asi ty první, to první kopání robomu tam u nás v těch Venericích, no, když jsem začal si kopat s míčem a, a začal jsem hrát za, to, za, tý, za místní žáky. Tenkrát byl akorát mladší žáci, žáci to bylo od 6 do 10 a starší od 10 do 14. Takže když jsem začal nastupovat jako 6 letý a měl jsem, byl jsem fakt hodně malý. A, proti a jsme třeba proti těm těm devíti některým, že jo, to tam v ty týmy, v ty byly složený právě, aby jsme to dali dohromady. Tak jsem vždycky vzpomínka vždycky jsem koukal z kabiny, jak jdou do kabiny ty soupeři, jak jsem koukal, jak jsou velký. A vždycky jsem říkal, že ty jsou velký, ty jsou velký, tak to si pamatuju, že to byla vždycky první věc, co jsem si koukal, jak jsou veliký ty hráči. No. A, po začátku jsme dostávali, to si pamatuju, hodně gólů, ale potom jsme zase dávali, když, jsem, když nám bylo už těch devět zase, nám, tak jsme zase dávali hodně my. No a potom se to zase opakovalo, když jsme šli už do, toho, do těch starších žáků, jak zase 10, tak jsme na 15, 14 jenom jsme zase prostávali. A potom vyrávali. Ale asi, asi to, když jsem šel s dědou, děda, děda nás trénoval mm -hmm. jako ty mladší žáky, tak ty tréninky v těch vedencích, to si prostě pamatuju. Děda říkal, jako ale jako je to jednoduché vždycky dejte si dvě kolečka na rozběhání a potom jsme si 15-20 minut jenom přidávali placírkou, nártem, 20 minut jsme si jenom přirávali, 15-20 minut jsme si jenom přidávali zpracování balónu na krátko, na dlouho a, potom jsme šli na fotbal. Nic jiného po nepotřebuješ. Potřebuješ mít první dotek, zpracovat dobře, přihrát a vystřelit. <laughs> běhat umí, běhat každý. Takže to je jako různý kombinace tohleto. Si myslím, že, že, to zbytečně přeháníme. Jako do obratnost umět, tohle je dobrý, ale to jsme, my, jsme to dělali na školách. Teď konci učí obratnost na trénincích, protože se to na školách nedělá. Ale my jsme uměli obratnost ze, ze škol, a na, na, na fotbalovým na fotbalových trénincích už to bylo jenom o balonu, takže jako tam, a, a jak říkám, nejdůležitější je prostě umět do toho kopnout, to znamená, že pořád pilovat od malička, co nám dělat dělal od, čtyři, od pěti, od šesti let, jsme si, pořád jsme si museli nahrávat na kratší, větší zános, placírkou levou, pravou, šajitlí, levá, pravá, jo, nád přímej, levá, pravá, a pořád jsme to měli, pořád jsme hmm. to měli. No, a já bych to nekomplikoval, já doufám, že se takhle učí i teď děti. Já, děti. Já to vypadá v chabrech teda. Já to, já říkám to tam tenhle taky takhle. A tě učí hlavně tohleto, jestli to ty děti nepotřebuje. Umět si to dobře zpracovat a nahrát, to je jediný. Potom kolikrát jako, o, o tom to je, jako běhat se umí každý, nepotřebují ty děti, to běhají, když jedou fotbal, tak běhají, mm. že jo, to, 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 to běhá. Prostě jako opravdu jo, nějaké vedení balónů potom samozřejmě. Vedení balónu mezi kuželama je taky dobrá věc, a protože tam si člověk může právě zkoušet to vedení tou levou pravou a učí se tak už do toho směru s tím balónem. A jinak já si myslím, že ono toho moc jiného se dát dělat nedá. Když se začal vnímat, že máte určitý talent, že to možná někam dotáhnete dál, než že zůstanete ve Verneřicích. No, tak e Samozřejmě jsem tím, jak mě ten fotbal bavil, jak mě ta hra jako bavila a hrál jsem si hodně na, s klukama, prostě samozřejmě po školách jsme chodili vždycky hrát fotbal, tak uh, jsem začal zjišťovat, že dávám jí z gólu, nebo že mi to jde, že technicky jsem na to, že prostě si udělám klíčku a fotový mi to začalo bavit, když jsem v tom dominoval, když jsem byl dobrý, tak o to víc jsem tam samozřejmě ten fotbal chtěl, chtěl hrát a měl jsem výhodu, že jsme v zrovna i takový dobrý dva ročníky, kde jsme byli, nás bylo víc, bylo nás takových osm kluků a pořád jsme to chodili hrát, pořád, prostě jsme byli čtyři e, hodiny venku, do večera, vždycky mi už bolily nohy, to jsem vždycky přišel domů, sotva jsem došel domů, jak mě úplně bolily nohy, no, ale byl jsem šťastný. No, a potom asi v tom, ani, ani, to, že to dotáhnu třeba do ligy, tak to jsem si nevěřil ani, ani v 16, když jsem hrál, tak jsem ani jsem si nevěřil, že bych mohl hrát třeba ligu, nebo že bych dostal do, do to vůbec, to, to, prostě Až tak se to začalo lámat, až těch 18, 19 si myslím, že jsem začal tušit, že bych mohl hrát jako ligu. Se musím smát, když jsem nějaký 13, 14 letý rodiče už myslí, že ten klub bude hrát ligu, tak to vůbec je jako ještě strašně brzo a to vůbec nevíte, co jak bude, protože do takových 16-17 let si myslím, že ty rozdíly hodně dělá to fyzično, protože někteří kluci jsou menší, někteří jsou větší a, a, a jsou lepší, jenom někteří kluci jsou lepší a vždycky byly lepší než já, jenom díky tomu, že byli fyzicky vyspělejší tak mě prostě přehrávali, tak jsem jako neměl šanci ve 13, ve 14 proti těm top klukům, co hráli za národě, jako už třeba U14, U15. Přesný. Ale potom tyhle ty všichni, co mě přehrávali v 15 tak v 19 už jsem je nikdy neviděl. Už byli pryč, protože prostě už jsem, já jsem Přesný. potom, hmm? já jsem potom zesílil a, a předehnal jsem je, protože jsem měl tu techniku. Takže ono opravdu do 15, do 16, ano, je, je pár výjimečných, který už to mají daný od, tak, tedy od malinka, že, že asi budou ale já jsem to také rozhodně daný neměl, takže já jsem si začal věřit, že budu hrát třeba ligu až tak opravdu v 18, když jsem začal hrát za Běčko Slávě a viděl jsem, že vlastně nejsem zase tak o tolik horší než ty kluci, jsou fáčku, které jsem si nimi začal trénovat tak jsem říkal, že no, tak když to ještě po chvíli, pár, let, dva, tři roky, tak bych možná tu ligu mohl hrát. Nakonec to šlo rychleji, ale, ale až tak v 18. Do té doby jsem, jsem prostě to jenom hrál, že mě to bavilo a neměl jsem zase takový jako přenaný ambice, abych si říkal, no, že budu hrát ligu za Slávy nebo někdy za národák. A ani jsem na tom tak nikdy nepřemýšlel. Já jsem vždycky jenom chodil hrát ten fotbal, protože mě to bavilo. Prostě ta hra mě, mě bavila, cítil jsem se tam šťastný a bylo jedno, jestli jsem hrál ve Slávě nebo v Děčíně. A mezi Verneřicem a Slávy teda byl Děčín. To byl zmínil. Děčín, ano, no, mezi Verneřicem. Po ve 12. jsem šel do, 12. Jsem šel, uh, do dětí na dva roky. Kvůli a... fotbalu vyložení. Kvůli fotbalu, protože už jsem přerůstal, ty vedneříci už jsem přerůstal a už bylo vidět, že, že si potřebuji zahrát s lepšíma, lepšíma soupeřema. Navíc jsem se dostal do okresní renácky a, a, i tam jsem jako patřil mezi, mezi jakoby ty top hráče, nebo dobrý hráče a ostatní ty kluci byli z Děčína a říkají, tak už, když přijdeš k nám, ať, ať, ať jako hrajeme. A sám jsem cítil, že si chci zahrát s nima, protože hráli hmm. dobře a, a viděl jsem, že budou hrát proti Ústí, Český Lípě jo, a, a těm letem týmům, takže, takže, to jsem potom, potom vlastně přestoupil a, a, na dva roky do Děčína. A ten skok potom do Slávy byl teda ten, tím největším skokem? To bylo tím největší skokem, no, protože i v tom Děčíně jsem si vybudoval pozici, že jsem hrál vlastně všechno, dával jsem góly, e, takže jsem tam patřil jako k talentům. No, ale potom, když jsem se ve 14 letech přestěhoval do Prahy a přišel jsem na první trénink na slávy, tak já jsem se tam šel zeptat, jestli mě nechtějí. Já jsem se přestěhoval do Vene, do Vin, na, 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 Vin, na Vinohrady, kde měla babička byt a z Vinohrad ten tréner v Děčině, ten časný, mi říká, ale běž se zeptat na slávy, tam pracují dobře s mládeží a to. Já jsem řekl, tak z Vinohrad na Slávě je to kousek, tak tak jsme státu jeli na Slávy se ptat, jestli, jestli, bych si na ně nemohl hrát. A oni říkají, jaký vodko máš doporučení? Já říkám, no, já mám doporučení od níko. A jak si na nás přišel, já jsem říkal, no, to jsem se přestěhoval na Vinohrady tady, a jsem to je blízko. On mi koukal, no, jako si hrát, a jsi hrát? Já říkám, za a a oni, no tak, tak přijít na zkoušku na týden, tak mě dali na zkoušku na týden a po týdenu mi teda řekli, že, že tam můžu zůstat, že je hostování. Tak udělali hostování, byl jsem tak. třeba nervózní, jakože, nebo se to vůbec takhle nevnímal? byl jsem nervózní, hodně jsem byl nervózní, to určitě, protože tak člověk má jako svůj asi taky hrdost, nebo, nebo jako, vě, věděl jsem, že fotbal hrát umím, ale jak jsem říkal, já jsem byl malý ve 14 ještě hmm. pořád a Teď jsem přišel na ten trénink, teď jsem viděl ty větší kluky a všechno, tak navíc s tím, že to byli v Praze, tak jsou takový, to, to, takový v klidu, jako už jako, jak jsem se já, vesničák, jo, já jsem viděl poprvé metro a takhle, tak to bylo takový, jsem byl z toho celý, celý ze všeho takovýho nervózní, ale hm, jsme dali nějaký zápas, přátelský a se mi celkem dařilo, takže si mě nechali prostě, ale na hostování, nešel jsem na přestup na hostování, a potom je vlastně v 18. za 50 tisíc to nakoupili, takže za 50 tisíc korun mi koupit, myslím, že to byl dobrý biznis pro Slávy. No. Super. Myslím, že jak to dopadlo, všichni víme. No, to, dopadlo to dobře. Dopadlo to dobře. Protože jsem vlastně se dostal vlastně do Slávy, ale já jsem byl rád, že jsem prošel od těch 14. Těch myslím, že Slávy mě hodně posunula. Měl jsem uh, trenéra Šustu, který, který mě, který mě posunul hodně, uměl na mě. To byl určitě taky Vlastně, když už jsem mluvil o těch profesionálních térech, tak určitě bych asi měl zmínit jeho jméno, protože mm, on a mě věděl, co na mě působí, jak jak země dostat to nejlepší, jako, nebo jak mě přinutit, abych, abych, abych dělal to, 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 co, to, co jako on potřebuje a jim je to pomáhalo. Takže pořád jsem ho mu musel přesvědčovat, každý zápas, že, že patřím do té sestavy. A, a to jsem ho přesvědčil. Potom mi udělal kapitána, když, když, jsme, když jsme měli Faderost, když už jsem byl tak si pamatuju, že mě udělal kapitánem, ale, ale ty první tři roky, co jsem byl pod ním, tak to byly těžké. Jednu chvíli jsem moc nehrávával, až potom jsem začal v tom bedorostu, fádorostu a, a určitě on byl ten, ten Myslím důvod, si. proč jsem šel mm -hmm. tak nahoru, ten progres a, a v 19. už jsem nastoupil za Ačko, tak to bylo skvělý, byl jsem rád, protože jsem se cítil už jako slávista po těch pěti, pěti letech strávených ve slávě a vždycky je to hezký, když jakoby odchovanec, i když ne úplný odchovanec, ale kluk, který projde tou, těma, těma kategoriemi a potom dostaneš šanci v tom Ačku, tak se mi cítil, že ty lidi, ty fanové, jsou rádi, že vidí někoho, kdo prošel třeba tou těma juniorskýma týmama a dostal šanci v Ačku. Pražský rozstřel. Co znamená ve fotbalové hantýrce, když se řekne zápasu Bondovka? Jaký výsledek by měl být ten zápas, aby to byla Bondovka? Bondovka, jo. Ježiši Marian, tak asi by mělo padnout 7 gólů, ne? Tak je, asi, asi, asi takhle. A jaký skóre vás napadá k tomu? No, no, 0-7, no. no. je, to tak, je to tak, když domácí tým prohraje 0 tak tomu se říká přesně Bondovka. Aha, no, tak jsem to zatrefil. Co musí udělat fotbalista, aby byl fanoušky označen slovem kujon? No nějakou fintu, musí udělat nějakou fintičku, dostat se z nějaký situace, že jo, kujon, jakože to vymyslel, takže hráč, který udělá nějakou finesu. Je to tak, ale úplně oficiálně ve slovníku, mm -hmm. je to hráč, který dal gol z velké dálky. Takže když to napálí z dálky, tak jako kujo. A já, jako že přehodil Guamana, tak no, jako, to je jako, kujo, to z jako, dálky. jasně, jasně. Jaká soutěž, nejenom v pražském fotbale, ale celkově mm -hmm. označována jako pralesní liga? No pralesní liga je to úplně poslední třída. Jo, úplně ta nejnižší, nejnižší víte, třída. víte jaká je to v Praze? V Praze to bude třetí třída? Mm, výborně. Co znamená ve fotbalovém slovníku, když se zápas označí jako kovbojka no tak to je jaká přestřelka, to znamená, že padne hodně gólů na obou stranách. Ne, to tak, když rozhodčí, to hrozně ovlivní. Jakože když Aha. to dělá bordel, nedaří se mu něco jako derby, Aha. rozdá moc karet, udělá z toho kovbojku. Kovbojku, jo, tak asi jo. Když to, udělá, rozhočí, Jsem to možná také, slyšel, že už to udělal kovbojku, že rozhodčí to nezvládne, no, Teď otázka, která vám bude, podle mě ji dáte, ale bude vám cizí tím postem, kterým hrajete, ale kterému hráči na řeči se přezdívá zametač? Stoper. Stoper byl stoper. vždycky zametač. No. Tak, kdo byl nejlepší stoper v vaší kariéře? No Míra Kadlec. Míra Kadlec to tam zametal dobře. Vlastně jsme takhle hráli s tímhle stylem, ještě jsme hráli Euro, Euro 96 a před ním hrál on za suchou párek, že jo, tam eh, vlastně, takže to si myslím, a, a Karel Rada, a on hmm. to tam zametal za nima, takže to byl Míra Kadlec, byl dobrý zametač. Podcast Fotbal Praha Ať se daří do chavru na jaře a třeba se zachrání. Uvidíme, budeme se snažit, budeme se snažit zachránit, ale um, uvidíme. Snad, myslím, že kluci z tenhle půl rok budou brát dobrou školu a zkušenost a doufám, že na jaře budeme slnější. Takže to, to odvysílá po podzimu, že už nebudete poslední. No, tak máme, dva těžký, máme do konce sezony dva těžké zápasy, právě na Čavce a doma kopaninu, která hraje o postup. My jsme doma zatím hmm. ještě vlastně nevyhráli, což teda je málo když se stane, aby když hraješ sezonu, vlastně půl sezonu doma a nevyhraješ zápas, tak už jsou z toho kluci trochu takový, řekl bych, smutný i fandové, nebo ty lidi, co na nás chodíme, se nás chodí, tak taky by si přeli, aby jsme aspoň vlastně jednou doma vyhráli. Bojím se, že to se proti jak třeba asi taky nedočkáme, protože jsou, říkám, jsou našláplí, mají dobrý tým ale uvidíme, no, tak je to pro nás velká zkušenost zatím. Mluvíte do toho směrem, jako aby se něco změnilo, nebo to vůbec necháváte na těch kompetentních, jako je trenér a kabina? Ne, tak určitě do toho taky mluvím, mluvím s klukama, teď vlastně náš, náš trenér vlastně dostal, dostal, i stopku, že vlastně nemůže do, půl vlastně nemohl na lavičku za, za kritiku rozhodčích, takže takže vlastně na, tu, na tý lavici občas jsem i já, takže se tam pohybuju, někdy jsem i na trénincích, neříkám, že pokaždý, ale někdy. A když, když jsem v Praze, tak jdu na tu lavičku, a, takže mi na tom záleží, nenechávám to tak. A my jsme se prostě dohodli s klukama a vůbec celý ten celý jako vedení chaber, nejsem to jenom já samozřejmě, a že prostě si to kluci vykopali a zkusíme to hrát s nimi. A když si to vykopali, ať si to zkusí ten přebor, protože pořád jsme říkali, jaký by to bylo, kdyby se dal přebor, teď to vidíme a, a vidíme, že je to prostě od, zase samozřejmě o tu úroveň výš a, a, a hodně máme problémy, ale, ale zatím kluci pořád statečně chodí na tréninky, protože víme, jak to je, když se začne prohrávat, tak některý začnou lidi být zraněný, nechodí na tréninky a, a nechce se jim, protože je to opravdu náročné, když e, ze 13 zápasů vyjedete jeden, tak ono to v té hlavě to prostě šrotuje, začnete o sobě přemýšlet, e, pochybujete a, a, a samozřejmě je to nepříjemné, takže já jsem rád, že kluci pořád jako si plně to, co mají, chodí na tréninky, v zápasech dávají ze sebe všechno, a, ale hol to nikdy nestačí, no, tak to, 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 jsme věděli, že to bude těžký a, a uvidíme, co v zimě, no, jestli, jestli půjdeme cestou, takže zkusíme jako s třeba sehnat někde 20 dva, tři, dva, tři hráče a posílit, a nebo jestli ho prostě pojedeme dál takhle a, a buď to zachráníme, ne, ne, nebo, nebo prostě zase se vrátíme do 2. No. Máte pocit, že ta vaše osobnost pomáhá v tom, že ty kluci se třeba jako bojí omluvit k tomu respektu k vám jako z tréninku, protože viděli, že vy jste držel během kariéry, nebo i třeba soupeři, že když se na ty třídaci, si tak nedovolej, že tam není nějaký hádání nebo něco takového? tak s, to, s těma omluvama na ty tréninky nebo na, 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 ty zápasy nebo různě, že na dovolený, já si myslím, že to je hlavně pro mě, to, já doufám, jenom doufám, že to nedělají kvůli mě, já doufám, že to dělají kvůli sobě, že, že je to baví, že jsou v přeboru, že si můžou vyzkoušet hrát právě tyhle ty zápasy proti těmhle, těm přeborovým týmům, to je přesně, přesně to, co jsem chtěl já v kariéře, vždycky hrát proti těm lepším tak proto jsem na sobě dřel, proto jsem chodil na ty tréninky a nechodil jsem tam kvůli trenérovi nebo kvůli, kvůli, prezidentovi klubu nebo předsedovi klubu. Takže já věřím, že to ty kluci takhle vnímají taky, že tam nechodí na ty tréninky kvůli mě, ale kvůli sobě, že chtějí být lepší na tréninzích, protože vidí, že v zápasech potom nestíháme nebo máme problémy, tak jedině, jak se vyrovnáš těm klukům, je, že hraješ ty zápasy proti nim, získáváš tu zkušenost těch zápasů a potom samozřejmě se připravuješ na těch trénincích, ale my o to víc musíme trénovat, protože aby jsme se jim vyrovnali. Takže Eh, jak říkám, věřím, že to je, že to je takhle a jinak eh, ten respekt, já myslím, že ano, já, já když jsem na těch zápasech přebrovích, jsou tam různý trenéři, ty hráči soupeře, tak uh, myslím si, že já se snažím k ním chovat slušně a, a to sami očekávám od nich. Já nečekám, že nám dá někdo něco zadarmo, yes. chabudu jenom kvůli tomu, že tam je na levici šmicér, ale, ale strašně si vždycky přeju, aby, aby ten zápas probíhal férově, aby mm. ano, a co tvrdé souboje, to se stane, že nikdy někdo někoho kopne, ale když tam prostě, když tam vidím nějakou zákeřnost, tak samozřejmě se taky vozvu a, a, není mi to příjemné, protože chci chránit zdraví jako na, našich hráčů ale i těch soupeřovic, protože jakmile se to až kopat, tak je jasný, že potom začnou i ty naši hráči a to už je nezastavíte z lavičky, to se můžete jmenovat i, i nebo Pele a, no. a, potom, už je to, potom už je to pozdě, <laughs> takže já se snažím vždycky klukům říkat, když děláte faul, jste tam prostě v tom souboji pozdě něco děláte špatně, takže dějte co nejméně z faulů, získávejte míče co nejvíc čistit a potom právě naopak můžete jít do rozhození obrany, nebo prostě ten, ten nejlepší moment za, ve fotbale je, když získáte smít, od soupeře a on to nečeká, takže yes. To, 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 je, z je učím a, a zatím to nejvíce. <laughs> ne, jako já, jenom, já, já, si myslím, že jsou stateční kluci, že opravdu eh, máme hodně mladý tým, eh, hrajeme to s, hodně s odchovancema vlastně, máme tam minimálně polovinu týmu, jsou to, jsou to kluci, kteří prošli našimi dorostama, že už od takže na to jsem strašně jako hrdý, že, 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 to je, že, jsme si, umíme si je vychovat a, a nehráme to s nějakýma eh, přespolníma nebo s nějakýma hráčema, který, který nalákáte jenom na peníze. Takže já jsem rád, že, že to hrajeme s těma našima klukama a hold, uh, jestli to nebude stačit, tak to nebude stačit, ale rozhodně jim za to hlavu neutrhnu, naopak uh, jim po podzimu určitě jim přichystám nějakou, nějakou dobrou večeři a, a poděkuji jim za ten, za ten půl rok, protože si mákli a je vidět, že hrajou na hranici svých možností a svých sil. Takže já vůbec nemám ani důvod, sebe menší důvody nějak jako kritizovat nebo je nějak nějak na ně být zlej, nebo jim něco vyčítat, to vůbec, vůbec ne. Děkuji moc, že jste přišel a... Díky. Podcast Fotbal Praha.